Baflek. Tak jsme připraveni zahájit vánoční koncert? Tak já zahajuji vánoční koncert. Dnes je pátek 22.12.2023. Úspěšně jsme se tu sešli. Já vás tady všechny vítám. A jedná se o vánoční koncert mojí houslové a klavírní třídy. Tak, já jsem měla připravený proslov na zahájení dnešního koncertu, ale nakonec jsem se rozhodla pro jiný proslov. Já jsem se narodila do hudební rodiny, tedy jsem dostala hudbu do vínku jako takový dar, kterého si neumím ani vážit, protože vůbec nevím, jakou to má hodnotu, protože jsem uprostřed toho, celou dobu v tom vyrůstám, takže je to pro mě automatické, ale vlastně jakou to má hodnotu pro lidi a pro ten svět. A přemýšlela jsem chvíli ve svém životě, jestli bych neměla dělat něco užitečného. Třeba, kdybych byla pekař, mohla bych péct rohlíky a chleba, který by si každý člověk mohl ráno dát k snídani, nebo kdybych byla lékař, tak bych mohla pomoct zachraňovat životy a dělat nějakou záslužnou práci. A rozhodla jsem se vlastně pro změnu proslovu vzhledem k událostem včerejšího dne, protože spoustu akcí aktuálně vlastně těch trhů a podobně rušily koncerty. A já jsem přemýšlela, jak my se tady můžeme radovat, když se v našem světě, a nejen v našem světě, ale v naší republice a dokonce v našem hlavním městě stala taková strašná věc. A já jsem nakonec dospěla k tomu, že hudba a umění jsou s lidmi od nepaměti, pomáhají nám se spojit s naším vnitrem, prožívat emoce a vrací nás k sobě, vrací nás k citlivosti. A bez citu je člověk necitlivý a může dělat věci, které nejsou úplně dobrý. Takže myslím si nakonec, že dělat hudbu a umění je záslužná věc, že to potřebujeme všichni a potřebujeme vyvážit i to špatné, co se ve světě děje, něčím dobrým. Proto si přeju, abyste si dnešní nehmotný zážitek odnesli s sebou v sobě domů, aby vás to naladilo tak, jak vy potřebujete, abyste si prožili něco krásného, protože s dětmi jsme se opravdu snažili připravit krásný hudební program. Takže tímto vám přeju pěkný poslech. Mně se zdá, že jsme dospěli do bodu programu, kde se píše nějaké překvapení, že? Jsem já, tím pádem. Stalo se již tradicí, že i učitel na našich koncertech ukazuje, že umí hrát na něco. Třeba na ty nástroje, na které se snaží učit. Takže já vám jako první skladbu zahraju hymnus z Finlandie od Jána Sibelia, kterýž to je můj oblíbený skladatel a navíc se díky jeho hudbě mohu stále častěji přenášet do své rodné země, kterou nemohu navštěvovat tak často, jak bych si přála, neboť pocházím z Finska. Čili teď vám zahraju Finlandii.
mému nástroji. Chcete slyšet druhou skladbu? Když jsem před 2 lety v prosinci prodávala punčokáče, tak jsem po práci si ještě půl hodinku vždycky snažila aspoň tu půl hodinku zahrát Stupnici a Sibelia. Houslový koncert jeho. A co se budeme povídat, po půl hodinkách nenacvičíte velký houslový koncert, ale musíme jít svým snům naproti. Takže dneska jsem se rozhodla, že vám zahraju první stránku z tohoto houslového koncertu. To nechcete slyšet ještě. A příští rok, v prosinci, bych ráda tady zahrála celou první větu. Nebo ne možná tady, protože on ten houslový koncert je docela dlouhý, jenom ta první věta má asi 10 minut. Tak možná bychom tady nechtěli být tak dlouho. Ale jako první vlaštovku si dneska poslechneme koncert. A já se ověřím, že se mi to tady připojilo tady krásně, abych mohla se svým korepetitorem zahrát. A nyní poprosím o oficiální zahájení Vánoc. Redi, pojď se mě zachránit. A zahraj krásně We Wish You a Merry Christmas. Bude to krásné houslové solo. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a